Eperiha připravíte ve dřevech jeden aportek vyhledání, teď má nějakou zábavu, takže to tady tento klacek, dáme ho třeba sem na tu pavučinu, to je jednodušší. Je má tady tu značku vlastně, že slouplou kůru a tady má vlastně dvě halůzky. Další, no. Jdeme pro aport. Dej, hodný. Tak to na vodítku vyhledával aport snad nikdy, takže uvidíme. Dneska jsem to už jednou udělal, pozor. Tady, hledej. Udal to úspěšně, čili uvidíme. Na vodítku je proto, aby ten pes nelítal daleko, nezvyklý prověřovat celou zahradu. A teď jsem ho najednou uvázal. Hledej. Jdeme na to v podstatě okamžitě, takže ještě to není pořádně napachované, ten předmět. Uvidíme, že on se uvolní. A už ho má. Jo, to je pes, na výborně. Pojď za mnou, Peroušku, no ty jsi pašák. Tak je to on, a i s pavučinou, je to on, a i s pavučinou. No, má dva výhonky, má na konci, tak výborně.